Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je po další době Ivan Kratochvír. Ivane, vítej, rád tě vidím po čase a jsem velmi rád, že vypadáš dobře. <laughs> Děkuji děkuju za přivítání, dobrý večer tobě i všem posluchačům. No a my se, jak známo, budeme bavit o všem možném, mm -hmm. ale v první řadě, to se musím zeptat, jak se díváš na výsledky voleb. Nebudem se bavit moc o volbách, jenom bych mě zajímal, co tomu říkáš. Já než začneme s volbama, tak bych rád udělal jednu svoji morální povinnost a to poděkovat všem příznivcům, posluchačům Svobodného rádia, kteří mi, někteří i opakovaně, posílají ať už pětistovku nebo tisícovku, no prostě kdo co může a ano, chce, ano, ano protože není to jenom o té morální podpoře, je to samozřejmě i o té finanční podpoře. Každá koruna dobrá a když už mluvím o penězích, tak nejnovější drb, co se mě týče, tak už jsem úplně jednoznačně na pracáku hmm. a jestli si někdo myslí, že tady je tolik práce, že se musí přijímat zahraniční dělníci, tak nevím kde, protože mě nikdo nechce. No, Jasně. Jo? Samozřejmě o tu práci si přišel díky tomu, tomu co se stalo, ano. že jo. Takže je to, je to neštěstí. Samozřejmě no? se můj advokát dělá nějaký právní kroky, protože je to postavený na hlavu, protože to, co mi dávají za vinu, tak proběhlo v roce 17, v roce 19 jsem dostal prověrku, přestože už dva roky věděli, hmm, vedli v podstatě vyšetřování vůči mě, ale tu prověrku mi dali. No. A když mě sebrali, tak mi tu prověrku sebrali. Hmm, hmm, jo. Hmm, hmm. Takže v podstatě je to absolutně nelogický, je, je to proti zdravému rozumu. Nicméně v tomhle státě začíná být proti zdravému rozumu pomalu všechno. Co vidíme i na volbách. Ano, což vidíme i na volbách. Takže když teď přijdeme k volbám, tak ať si kdo chce, co chce, říká, prostě tyhle ty volby, tak jak proběhly, byly nelegitimní. Protože pan prezident vyhlásil volby, ty byly vyhlášeny za nějakých ústavních a zákonných podmínek a ty podmínky v průběhu byly změněny. Panem Rycheckým, ano. Panem Rycheckým. Ano, a změnil v podstatě, a to je ten největší paradox, On změnil to, co sám před lety prosadil jako předseda ano, ústavního soudu. Ale udělal to jednoznačně účelově, protože kdyby toto neproběhlo, tak to vypadalo jinak. Tak vláda byla jednoznačná, vyhr, vyhrálo by ano s panem Babišem a, a druhá ve vládě by byla uh, v, v SPD a bylo by to jednoznačné. I, i, ty, i, I ty sčítání hlasů by přišly úplně jinak, protože uh, Piráti by neprošli. Uh, kdo tam ještě no, Těžko by procházeli KDU ČS, měli by problémy stanaři, tak taky kdyby šli sami. Takže ono by to bylo úplně to by bylo jiné. Úplně úplně to rozložení by bylo úplně. Jiné. Právě proto to muselo být udělané takhle, a to bylo podle notiček ze zahraničí, protože ty globalisti zkrátka musí ovládat celou Evropu. Takže ústavní soud v podstatě proved neústavní kroky ano, ano. a tím absolutně v podstatě schodil se ce, ce, celé volby jako takové. A zároveň tím schodil i povědomí o jakémsi právním úře, státě. Právním státě. Ano. Tak to je jedna věc. Druhá věc, protože si voják, tak se tady dějí zase vojenské věci uh -huh. ehm, za Donalda Trumpa, amerického prezidenta, ta válečnická vřava, abych tak řekl, a snaha o vyprokování konfliktu ustala oproti Rusku, tedy Ruské federaci. Ovšem teď to zase začíná. Já jsem nedávno Ivane četl prohlášení nějakého amerického admirála nebo nějakého takového čičmundy, že ovládnou Spojené státy Černé moře a že jediným úderem nějakých speciálních raket smetou celou ruskou obranu. Určitě stočí to taky, co ty na to říkáš. No, když na to nebudeme koukat jako malí kuci, který si ukazuje, kdo má větší kyblíček, no. <laughs> tak samozřejmě Černé moře je pro... Rusko jako takové, ať už budeme se bavit o ruském impériu, o Sovětském svazu či o Ruské federaci, je to jedno, protože to vychází z geografie. Prostě Černé moře, to je podbříšek Ruska. A nedej bože, kdo by ovládal Krym, tak v podstatě ovládá celý Rusko, protože ho může vydírat. Tam není nic od Krymu směrem na východ. Tam... Poloostrov má tam nějaký, nějaký hrbolky jako kopečky, ale pak už je to rovina. No je, no. A prostě kdo ovládá tu oblast, tak v podstatě drží uh, Rusko pod krkem. Pod, ano, děkuju. <laughs> Takže je jasný, že oni na Černé moře budou absolutně alergičtí, také jsou, proto tvrdě vyžadují dodržování těch dohod Monro. A nelíbí se jim, když někdo, kdo tam nemá co dělat v úvozovkách, nebydlí tam, nemá tam území, když tam samozřejmě přijde a ukazuje svaly, že on něco má. On to dobře na to reagoval i prezident Ruské federace, pan Putin, když prohlásil, když se ho zeptali, co na to říká, že tam vplula vlajková loď 6. flotily a Torperover Sporter, který je vybavený právě těma nejmodernějšíma raketama, Měla. o kterých si se bavil, které opravdu mají obrovskou účinnost. Když říkal, ano, jsou, jsou tam a jsou to naši partneři, takže my je samozřejmě sledujeme, máme o ně péči a můžeme na ně koukat buď přes binokl, to znamená přes normální dalekohled, aby jsme viděli, že, že se mají dobře, anebo taky přes zaměřovač. <těk> jo, podle toho, jak se budou chovat. Samozřejmě, Ruská federace zareagovala tak, jak by měl zareagovat každý suverénní stát, protože když si vezmeme nedávnou historii tohoto roku, tak bylo několik provokací s narušením státních hranic. na leteckým uh, provozu. Ale i námořním. Takže tady se dalo předpokládat, že. Prostě oni budou opakovat to, co udělal britský torpedovorec, že se budou snažit třeba napadnout Krymský most, jak se o to pokusili ty čluny ukrajinské. No, tak to vyřešili jednoduše, protože samozřejmě každá armáda musí cvičit, takže vyhlásili cvičení námořní po dobu Kdy oni mají podle těch dohod z Monoro právo se tam pohybovat v Černém moři a po tu dobu oni budou cvičit kolem svého pobřeží. A když si namaluješ ty jednotlivé výcvikové prostory, tak je to přesně celý, celá hranice Ruska obšancovaná, má, obšancovaná um, takže je. nemají šanci se k té hranici dostat. Tam, když někdo vjede do tohoto prostoru, tak jednak to, že to má diplomatický a já nevím, právní důsledky, to je jedna věc, ale druhá věc je, že prostě oni dopředu upozornili, že tam budou střílet s ostrými zbraněmi. No a když si někdo takového portra splete s, s, s cílem, tam může být nějaký vrak postavený. Ne, nebo nějaká vlečná vyřezená loď, loď ano, vlečný ono, cíl. Aby měli do čeho no. střílet, no tak, tak se trefí, no. Mm -hmm. tak přijdou o portra. No, taky tam... V Rusku tisk upozornil američany na to, že by se mohla opakovat už několik let stará anabáze amerického torpedovolce Donalda Kuka. No, tak američani se z toho samozřejmě poučili, takže už ty svoje elektronické zařízení mají, řekněme, lépe zabezpečeny. Nicméně, když to zkoušeli naposled, tak to bylo v Balském moři a... Kuk opět odplul jako chromá kachna. Takže mm. Sice už to nemělo takové důsledky jako to první použití v černém moři, nicméně po pořád jim dokázali, že to hrát si s Ruskou federací v tomto směru není ten zrovna nejlepší nápad. Mimochodem, oni si to američani uvědomují taky, protože rusové si v kaliningradské oblasti umístili přístroje rep a postavili tam i systém Murmansk BM, což je obrovský zařízení s anténama a ono to umí, tenhle ten prostředek umí narušovat komunikace. Myslí se teda jako spojení. Mm, jo? Mm, Rádio, radiorealové, datové spojení. A jeho je, dosah je až tisíc kilometrů. Takže když si ty tisíc kilometrů od toho Kaliningradu, tak v podstatě jsme až někde u Lisabonu. Hmm. A ono je to krásný prostředek, protože američani tím, jak všechno honí přes GPSky, navádění přes satelity, prostě to je ten projekt hvězdných válek, že všechno funguje přes počítač, automatika, tak když ta data, která přijdou, buď nepřijdou, anebo přijdou jiná, hmm. falešná, no tak to zařízení je no ano. Jo? takže američani teď mají obrovský strach, jestli můžou lítat s F-35 se svým v podstatě nejmodernějším výmyslem, jestli můžou lítat v Polsku a nad Balckým mořem, protože by se jim mohlo stát, že zrovna budou cvičit s Murmanskem a, a, tyhle ty, a budou padat. A budou padat. Jo? Je, to, je, to, je, to, je, to, je to hnusné jenom tím, že se dostal na podvodem, co si budeme povídat, do Bílého domu, ta figurka Biden. Uh -huh. No, co říkáš na toho Bidena? Já jsem se dočetl, představ si, že si ve vodkyně Kamila, manželka prince Charlesa, strašlivě v tisku s anglickém stěžovala, že na oficiální návštěvě v Glasgow, nebo kde to byli, kde to byl Biden, já nevím, třeba to bylo někde jinde, ale bylo to ve Velké Británii. Takže tenhle ten člověk vedle té kamily neustále hlasitě vypouštěl větry, což je teda diplomatický fópa jako kráva. No sice je to diplomatický fópa, ten to tomu člověku už je přes 80, takže s tím má problém. Já doufám teda, že tenhle ten problém i nebudu, protože jsem měl čočku k obědu. <laughs> No, ale, ne, tak, jako, taky jsi prezidentem Spojených států. jsem prezidentem Spojených států. A nechodíš i... na takovýhle návštěvy, že jo? Je pravda, že z lidského hlediska je to pochopitelné, tohle to si jako ano. Ovšem, na druhou stranu, toho člo... ten člověk není ve funkci 20 let, aby jako zasloužil si takový post důležitý. Tak on byl 8 věcí. let za, za Obamy, byl viceprezidentem. Jo. Ale tam není nějaká kontinuita, ne. jeho, aby to, to byl zrovna on, kdo bude v, v čele té vlády. Takže si myslím, že tam mohli dát někoho, někoho mladšího. Ale to je to je vůle. No, oni, ho tam dali, oni ho tam dali schválně, protože on už je na tom duševně tak, že podepíše všechno, co mu nadiktuje. Proto tam je. Tak. A fakticky to všechno řídí Kamila. Harrison, a ne, se zodpovědnost, že všechno se hodí hodí na, na, na starého pána. Tak, ano. tak jdeme, jdeme na další problém. Ty jsi tam měl poznámku, co se týče toho vojenství, ještě ještě o něčem, si jsi chtěl hovořit. No, můj moje srdeční záležitost, a to je ukrajinský, ukrajinská agrese proti jejich vlastnímu obyvatelstvu. No, no, no to znamená problém Donbass Lugansk. Bohužel tam se ta situace opět nechutným způsobem přiostřila. Drony. Začalo to tím, že Ukrajina nakoupila u Turecka drony, což jsou prostředky, které jsou minskými dohodami na tomto území zakázány používat jak jedné, tak druhé straně. Smí tam drony používat pouze OBSE, protože to je, to je používá právě k monitorování situace ano. a k tomu, aby OBSE vytvářela tlak na jednotlivé strany, aby dodržovaly tyhle ty dohody. Že to OBSE nedělá, to je druhá věc. A nicméně oni jsou jediní, kdo je můžou používat. Takže. Ukrajinská nebo kijevská strana, protože to je všechno Ukrajina, kijevská strana výrazným způsobem toto porušila. Ten dron použila nejenom jako průzkumný prostředek, ale použila ho jakožto útočný ano, prostředek. Ano, Mělo to za následek smrt civilních osob. Ano, i nějaké je, děti tam byly. Ano, to je, to je totiž na tom to, to nejšílenější. Já se omlouvám, ale mně se otvírá kudla v kapse, protože mě tady někdo vyčítá, že jsem terorista, když to řeknu slušně, a přitom ti, co provádějí vyroženě teroristické činy, to znamená, že střílejí po neozbrojených lidech a zabíjejí je, tak ti mě v podstatě do tohoto postavení dostali. No, ano. Jo, to je prostě to, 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 to je postavení úplně na hlavu protiopatření, které se proti tomu udělali. Jednak proběhlo důležité a nejedno jednání mezi Putinem a Erdoganem. Erdogan prohlásil, že to je volný trh a Ukrajina to chtěla koupit, takže si to koupí. No, takže Erdogan pocítil, že taky by nemusela mu být dostavěna jaderná elektrárna, kterou mu tam staví Rusko že by mu taky nemuseli přijít ruští turisté, protože je COVID v Turecku, takže z těle těch lékařských důvodů prostě, že tam turisti nepřijdou. A že by se taky ministerstvo zemědělství Ruské federace mohlo zajímat o kvalitu dovážených zemědělských produktů, protože Rusko je významným odběratelem tu turecké produkce. No. Jo, Takže prostě můžeme si na jednu stranu hrát, jako já si prodám, komu chci, to, to, to chci, ale u, u prodeje zbraní to tak není mm -hmm. pro boha. Mm -hmm. Nemůžu prodávat zbraně někomu, kdo uh, vede válku s vlastním obyvatelstvem. To, ať se na mě nikdo nezlobí, to, to jsou základní lidské hodnoty. To takhle nejde. A syrská armáda v té době uh, zautočila na Další uskupení, které byly podporovány Tureckem v Syrii. Začala likvidovat tam islamisty. Jedna skupina, myslím, že dokonce 200, to, to byla 200 člená, se vzdala syrským jednotkám s tím, že odevzdají zbraně s tím, že nebudou postihováni. Takže s hmm, Syřaním hmm, hmm. tohle to potvrdili, takže v podstatě tyhle lidi si zachránili život. A... Já vím, zachránili si život, ale když si, že je nebudou postihováni, tak oni tady někdy zase ty zbraně se dostanou a můžou to opakovat. Je otázka, co s tím udělat? Co, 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 s těma lidma udělat. Většinou ty chlapi se vracejí domů. Jo? Mm -hmm. Že byli do té do situace vyhnáni nějakým... No, já jsem nedávno četl, Ivane, určitě to taky víš, že v Syrii jsou dva velké Internační tábory syrských, teda džihadistických islámských žen a dětí. A já jsem nedávno četl články nějaké novinářky, která tam byla v těch táborech, a tam je strašlivá situace. Tam totiž ty zaryté islámistky, který nejsou třeba nejsou vůbec arabské, jsou třeba z Evropy a mají žádosti, že chtějí domů. Tak oni na druhou stranu tam vychovávají děti k nenávisti ke všemu nemuslimskému, a dokonce se tam objevují mrtvé ženy, zavražděné ženy, které projevily zájem e, od od o normální život. Tam si jedna ta muslimka, která byla manželka, a byla to, nebyla to arabka, teda nevím, odkud byla Já? Evropanka, tak si e, sundala ten tento burku, nasadila si normálně tu, tu kšiltovku, tu čepici, no a ráno je byla potříznuta. Hmm. Takže s tím problémem tady máme a navíc, co říkáš na to, že některé státy už přijímají tyto muslimské, řekl bych, fanatičky zpátky do svých původních zemí, i třeba Anglie, i když to zpočátku odmítala. To je začnu začátkem, jo, tím táborem. Tenhle ten problém se objevoval i po válce v těch takzvaných denacifikačních táborech, kde prostě ty zarytý nacisti, když tam někdo začal jak, jako se vracet k normálnímu životu, takže mu šli po krku taky. To je bohužel jev, který ve lidské společnosti je. Nicméně to, že se berou zpátky, ano, můžou se brát, ale musí projít nějakým, řekněme, táborem nebo něčím takovým a musí stejně být přes ně nějaký dozor, protože ten člověk je ideově infikovaný. Jo? My jsme humanistická společnost, takže to řešení, že by se tyhle ty lidi prostě vyvraždili a byl by pokoj, tak to nepřichází do úvahy. Takže zabíjet je nebudeme. Chceme, aby se vrátili zpátky, no ale musíme k tomu vytvořit podmínky, aby se mohli vrátit zpátky a ne jim vytvářet podmínky k tomu, aby svoje nenávist mohli šířit dál a, a šířit i především mezi mládeží. Ano, no, oni takhle vychovávají ty své děti. A to je prostě strašný. Na Nicmé? druhou stranu, no. já ti jenom, promiň, eh, přeruším. Podle, oni tyhle, ty ženský jsou fanatičtější než ty chlapy. A oni tyhle ty muslimky přesně naplňují Korán, kde lhaní Káfirovi se považuje za službu aláhovi. Takže oni tady můžou tisíckrát tvrdit, že se předělali, že už budou, řeknu to, vždycky sekat dobrotu, ale v Nebudou. tom duchu jsou přesvědčeni, že jak budou moc tak budou škodit a budou vraždit, protože to mají naučené. Oni jsou ano. tak zblblé. Dokonce tam jsou ženský, který tam utekli eh, ve 13 letech. Vdali se tam hned ve těch třinácti letech za nějakého toho džihadistu. Většinou z ty džihadisty jsou mrtví. A ona teďka je asi 17 a má tři děti. A ona je vychovává, tam psali, v tom, duchu. V tom džihadistickém ano. duchu. Ano. No, a teď si to vemte sem zpátky. No, co to bude? Co to bude znamenat? Další ložisko nenávisti vůči evropskému obyvatelstvu. E, proti tomu je obrana jenom jedna. Je, je jednoduchá, nicméně musí být. Ta pravidla musí být dodržovaná jednoznačně. Prostě islám se musí vyhlásit jako ideologie, která je. Nekompatibilní s evropským způsobem života ano. a musí se zakázat. Prostě. Ano, ano, to a kdo, ho důle, začne, důle. a kdo ho začne propagovat, ať doma nebo venku, tak musí být za to příslušně tvrdě, tvrdě a nekompromisně uh, potrestán. Protože uh, oni ničemu jinému, než tomu násilí nerozumí. Oni komunikují přes násilí. Uh, pokud bohužel chceme, aby s námi jednali jako rovný s rovným, tak musí z nás mít strach. Je to tak? Ano, oni sice jsou nevzdělaní oproti Evropanům, oni neznají vůbec nic, ale oni díky té víře, a navíc oni neznají většinou ani ten Korán, oni jsou naučeni jenom od toho, a poslouchají jenom to, co jim ty jejich imámové řeknou ano. a to budou zabernou minci. Ale tady v Evropě Všude vládnou globalisti. Bohužel teď i v České republice a na Slovensku. Ti globalisté k tomu, co říkáš, nikdy nesáhnou. Ty si radši nechají podříznout krk. No oni ne, oni se, oni se odstěhují do uzavřených get, kde si budou žít na vysoké noze a normální obyvatelstvo je bude hlídat před těmi těma, aby se jim něco nestalo. A hoděj ho v plen. Tak. Jo, prostě jo, oni si to představují tímhle tím způsobem. My budeme tady se vraždit navzájem s nima a oni budou za vysokým plotem, hmm. za kulometnými hnízdy a, a ostnatým drátem a, a oni si budou žít sladký život a, a my budeme bojovat o život. Já jsem četl v si diskuze, v diskuzích odsuzující rozhovor hokejisty, českého hokejisty, který šel hrát do Švédska, a oni se ho ptali, ten sportovní redaktor, jak tam teda teďka žije. A to, když to umí švédsky, on říká, že hraje v klubu v Jeteborku, kde je veliký no-go a veliká, řekl bych, soustředěnost těch muslimů. Takže tam je víc těch zahraničních hráčů, že se baví anglicky, a takže to je v pohodě. Akorát, že, a to teďka tam řekl jednu větu. My jsme tak unavení, že sedíme většinou po zápasech doma a ono stejně nám tady řekli seznam míst, kam v tom Jeteborku nesmíme chodit, protože jsou, je tam nebezpečí ztráty život. života. Jo. Nic víc neřek a v těch diskuzích ty lidi ho strašlivě znestili, i toho redaktora, že to není pravda, že se tam nic neděje, tak ten člověk tam žije, že jo. A je to známý. Já jsem se dočetl, že ve způsobu vražd střelnou zbraní Švédsko vévodí Evropě a převyšuje Velkou Británii asi tři a půlkrát. Takže ve Švédsku už se normálně s těmi migranty válčí. No, ono to jinak nejde, ale bohužel t už jejich množství narostlo tak, že oni se snaží už zavádět i pro nás svoje zákony. Ano, teď oni Dělají tam taky... z nás občany druhé třídy, ano. ale o tom už se my bavíme tady několik let. Ano, je to tak a no. je to furt, jako když hází hrách na zek. Tak, teďka nedávno zase prohlásili nějaký ti muslimové, že Švédsko je jejich, a Švédi, když se jim to nelíbí, tak se mají odstěhovat. No, akorát, že ty nemají kam a tyhle ty lety se můžou vrátit zpátky no, na střední východ. Přesně tak. Ale když už se bavíme o migrantech, nevím, jestli se to objevilo v našich médiích, je momentálně, řekněme, humanitární krize na polských hranicích. Něco se tady objevilo, ano. Obvinuje se Bělorusko, že za to může, že se tam najednou vylouplo já nevím kolik tisíc migrantů, který se snaží dostat do Polska. Situace je taková, že tyhle migranti jsou tam naváženi už asi půl roku. Ano, vozí je běloruská aerolinka, protože to, tu, tu běloruskou aerolinku si někdo najal. A ten někdo jsou ku podivu evropské neziskové Trachaté. fondy, jo? které organizují nábor uprchlíků, nakládají do těch letadel. Do těch pronajatých letadel odváží je do Běloruska s tím, že je to transitní místo, Bělorusko to tam má uvedeno jako transit, s tím, že dál pokračuje do Evropské unie. Ale zapomněl říct jak. Jo? Takže jsou dneska na polské hranici, Poláci tam natáhli ostatní dráty, Poláci tam mají desítky tisíc policistů, Litva, která jsou, sedí s Polskem, provedla mobilizaci, hmm. protože jsou z toho vyděšený a všichni obvinují Lukašenka. Ano, Lukašenko by mohl, když ho požádá polská vláda, by mohl říct běloruskému tomu, že prostě nebude vozit lidi jako pokud neprokáží, že země tamta je přijme. Jo, šlo by to. Je to složitý, ale šlo by to. Erdoganovi se platili miliardy za to, aby neposílal do Evropy. To, protože něco podobného bylo na řeckých hranicích. Takže proč by Evropská unie nemohla Lukašenkovi zaplatit pár peněz, aby to leto zastavilo? Ale tady je ještě jeden fakt. Já to, ještě, ano, ano. Já to, já to, já to dořeknu. Ano, ano. Proč do toho Lukašenko nechce vstupovat? No jednoznačně, protože loňský převrat, který mu tam dělali, byl řízený z Varšavy podíleli se to na tom uh, speciální služby britský, podíleli se na tom speciální služby americký a speciální služby polský. Tak proč by měl Polákům, kteří se z jeho snažili zabít, nejenom zvrhnout, ale zabít. A celou rodinu s celou rodinou. A? Proč by jim měl teď pomáhat? to je odveta. Není odveta, on prostě stojí bokem a proč by... by si měl pálit prsty pro někoho, kdo kdo to nestojí, kdo, kdo ho chtěl zabít. Kdo mě chtěl zabít mm -hmm. jako? Ano. No. A navíc tam je ještě jeden podstatný fakt. Nedávno podepsal Vladimír Putin právě s Běloruskem, s Lukašenkem s s smlouvu o de facto o jednotném sv, státním svazku. Ano. Já, když jsem to, to přeložil do, do, do normální ličtiny, tak jsem si říkal, tak to je takový konfederační prvek. Není to, Ivane, snaha, protože Vladimir Putin se netají tím, že by rád obnovil území Ruska velkého, e, Impéria ruského v intencích někdejšího Sovětského svazu. E, není to první krok k tomu, aby vybudoval z těch okolních států, bývalých států Sovětského svazu konfederační státy? Já bych to řekl jinak. Ruské impérium bylo v nějakých hranicích. Teď budu mluvit strašně krátce, protože profesor Oskar Krejčí o tom napsal asi 400 stránkovou knihu. Ano. Řekněme jednou větou, Ruské impérium se rozkládalo na nějakém území, na některém historicky dlouho, některé šlo z ruky do ruky, ale v podstatě se dá považovat za ruské. Putin, jakožto správný prezident, představitel svého státu, který chce být suverénní, to znamená rozhodovat o, o, o sobě samostatně, tak chce obnovit celistvost Ruské federace nebo Ruského impéria v jeho původních hranicích. Tak, jak bylo včetně Gruzie, včetně Arménie, včetně Azerbajdžánu, Kazachstánu, Kazachstánu siletě azijských zemí, včetně pobalských zemí a včetně území, které bylo chruščevem nazváno... Ukrajinská sovětská socialistická republika. V 53. roce. Tak. Jinak takovou maličkost. Já v neděli končím 25. dílný seriál o amerických prezidentech a už začínám pracovat na dalším velmi rozsáhlém seriálu. Prosáhlý bude hodně, protože o té problematice jsme se tady neučili ani my, když jsme se ještě mm -hmm. učili hodně. A to je dějiny a vláci Ruska. Dějiny od samého počátku. A teď, když to zpracovávám, tak jsem se dostal v těch materiálech, kterých na to scháním, na Kijevskou Rus. Uhum. A tam v těch letopisech. Nejstarší letopisy z 9. století, kontinuálně šly asi do 14. století, jmenuje se to Pavěsti v let, to znamená pověsti dávných časů, tak tam se o, vzniku Kijevské Rusy hovoří jenom v souvislosti s potomky a slovany, kteří si vzali po svým zakladatelí jméno Rurik Rusové. Tam není v těch letopisech starých, a pak tam bylo ještě další letopisy citované, taky jsem se k ním dostal. Tam není o Ukrajině jediné slovo, ani o národnosti ukrajinské. Tam jsou všelijaké možné slovanské kmeny. Nikde v těch letech, okolo toho roku 820 až 1000, není zmínka o Rusech. Teď si položil dvě otázky, tak já začnu nejdřív tou druhou. Ukrajina. Rusky, Ukrajina. Okrajina, okrajina ano. To je. Ukrajina je území, které je na okraji Kaj. Impéria, protože uh, my. Jako Češi, jako země koruny české máme v podstatě historicky stále pevné hranice, jsou dané geograficky tím, že máme pohraniční hory. V podstatě buď máme řeku nebo hory. To jsou naše hranice, které se v podstatě nemění. U Ruska to tak není, protože tam to byly stepy, lesy, volná no. země, takže tam se ta hranice hejbala v průběhu staletí o desítky někdy i stovky kilometrů. Takže tohle takzvaný území nikoho bychom mohli říct, tak to je okrajina, protože je to na okraji. A okrajin byla spousta. Okrajiny byly na východě, hmm. okrajiny byly na severu, okrajiny byly na jihu a jedna okrajina byla i na jihozápadě a z této okrajiny, jak už si říkal, Chruščov udělal okrajinskou sovětskou je, republiku. ano, ano. ano. A aby ta byla republika jako dostatečně velká, tak k ní přiřadil samozřejmě oblasti, které s, s tím historicky nemělo nic společného. Byly to oblasti, které byly vždycky ruský, byly osídleny ruskojazyčným obyvatelstvem a s nějakou okrajinou, která prostě kde se prolévaly národy i z těch druhých. Jo? Prostě ten pohraniční styk tam byl tak... To bylo jiný abych se vrátil k tomu impérii. Ano, Putin chce zpátky impérium tak, jak kdysi bylo, ale Rusko nikdy nedělalo dobyvačné války, tohle je třeba zdůraznit. Všechny územní zisky, které měly, tak byly výsledkem dohod a diplomatických jednání, diplomatických jednání a vždycky, nebo v 90% se jednalo ano. o to, že tomu dotyčnému státečku hrozilo zničení, konec jeho existence, to byla jedna varianta, anebo další pokračování v rámci ruského impéria. S tím, že tam měli i svoje nějaké zvláštnosti. To je třeba otázka Krymu, který se pořád ještě tady omílá naprosto. Ale tady nemohli. se lže, my už to říkáme od roku 2014. Pravdu Protože o tom Krymu. Krimští Tataři, když. No to... Teď, čísla po mně nechtějte. se dostali do situace, to bylo v podstatě za Kateřiny veliký, leto počty se dosaďte, kdy, kdy se Krymský schán musel rozhodnout, buď se stane součástí Osmanské říše, což vypadá na první pohled jako správné, protože on byl muslim, on dělal nájezdy do v podstatě ruského území, tam, kde je dneska Doněc, tam raboval vesnice, unášel ženy, děti a prodával je na střední a vý... blízký východ no, do, do otroství, z toho byla bohatost Buchary a vůbec no. celého krymského chanátu, z toho žili. Tak se musel rozhodnout, buď se přiradí do osmanské říše, anebo požádá Kateřinu II., která byla křesťanka, a vstoupil do ruské říše. A vstoupil do ruské, protože věděl, že v ruské říše... Ne, ne, nestoupil, oni bojovali. No, tam přišel bojevůce kníže Poťomkin a porazili. Závěrem bylo, že on uzavřel <coughs> dohodu s Kateřinou tou. Mají do dneška platná uh, privilegia. krymští Tatařin. Nic, tam dvě No, už jsou jich jenom 2 procenta. No. A... V té době byl součástí té smlouvy byl založen, založeno město Sevastopol jakožto opěrný bod na Černé moři, vojenské námořní město. To založila Kateřina Veliká. Takže to se bavíme o tomhle období, jo? A co chce nějaký Zelenský? Nebo prostě tyhle tý, Oni tý, oni prostě opravdu, je... opravdu tam byli, to bylo území ruské od roku 1715, kdy porazili porazili turky. A teďka, když, jak si říkal Kruščov, mimochodem, on, když to podepisoval, ten tak byl zlitej, jak carský důstojník, spojený s dánem nebo. Zkřížený. Strašně božeralej. A tak oni tam udělali tehdy ústavu, kde dali Krymu přece jenom ta Ukrajina, sovětská socialistická republika, dala autonomii. autonomii no. A podle ukrajinské i krymské ústavy tam byla možnost referenda. Na Krymu se dělali dvě referenda po 90. roce. V 92. po rozpadu Sovětského svazu tam ty Krymani říkali, no my proč bychom chodili k sovětskému, teda k Rusku, když jsme tady blíž v Ukrajině. V referendu zákonem přepřihlásili k Ukrajině. Ale potom, co se stalo v roce 2014 na Majdánu, tak zase podle ústavy, ukrajinské ústavy, udělali referendum a v 97% ty lidi hlásili, souhlasili s přechodem do Ruské federace. A Putin měl dvě možnosti, buď ji přijmout, anebo odmítnout. Ano. Byl by blázen, kdyby to nepřijmul právě kvůli Sevastopolu. Protože na ten si už dělali američani zálusk. Dělali si na ně zálusk, přestože byly v té době ještě platné smlouvy, že tam prostě ta ruská základna, protože je tam od nevidím v podstatě od začátku, že tam jako pořád bude. No ale tak jako z vojenského hlediska je to prostě. Logický, že to nemohli To pusit. nejde. Nevidě prostě na to že v té ukrajinské ústavě, která platila i na Krymu, kterou autonomní, tak tam měli vyjednaný se, s Ruskem, ale ještě před Putinem, už od doby Gorbačova a Jelcina, že tam bude 33 tisíc členů ruské armády v Sevastopolu a v době toho referenda jich tam bylo 22 tisíc. To znamená, ani tam nebyl počet, který jim ta smlouva umožňovala. A oni tady budou lžát a řvát, že to referendum bylo pod odjištěnýma samopalama. Proboha, proč? No, by to dělali. Ona nebyla pod odjištěnýma samopalama, ale díky tomu, že tam byly přítomní ruský samopaly, tak nedošlo k tomu, k čemu došlo v době v odborů v Oděse, v Oděse ano, kde ano. byly desítky lidí zvěrsky upáleny, ubyty. prostě... Právě tohleto řádění těle těch nacistických bojůvek, to, to, byl ten důvod, proč vlastně došlo k tomu konfliktu a k těm, tomu stavu, který dneska tam na té Ukrajině je. No, ono navíc ještě tam docházelo k tomu, že oni chtěli v podstatě udělat genocidu etnických Rusů. Ano, a tam na tom Luhansku, Donbasu, to tam, tam žilo 99% etnických Rusů. Ano. Oni by nesměli mluvit rusky ani doma. Každý, kdo by promluvil rusky, tak by byl stíhaný. Oni by nesměli mít uh, hlasovací právo, v podstatě. Tam probíhala genocida. Oni ti dombaští a luhanští lidi v podstatě hájili vlastní holej život. A hájí. Hájí. hájí do dneska. Tak... Co tady, co tady, a naše, naše slavní, naši slavní teďka demožumpa, tak jim tam posílá, posílá těmhle nacistickým vrahům ukrajinským, jim tam posílá dary, posílá letadla, léčej tam tady ukrajinský vojáky, kievský armády. A který, lidi. A zavírají naše lidi a ty vojáci přitom vraždí tam civilisty a děti. Ano. A jakou měli představu, že to tam bude vypadat, se stačí podívat do pobaltských států, kde v podstatě ruskojazyčné obyvatelstvo tvořilo více jak 50 obyvatelstva. A tady se o tom hrdině mlčí, protože že jo, jsou to součást Evropské unie, ale ty lidi jsou v podlidi, protože oni nemají volební právo, oni, ne, oni jsou zbaveni v podstatě všech možných práv, takže spousta z nich bohužel pod tlakem. Už je tam asi 20% Rusů. Jenom... No, protože se, protože se... Utíkaj. Jednak utíkají fyzicky, no. a nebo utíkají papírově, že, že se prohlásí za, za lotyše litevce nebo tohle. Oni nemají. Protože jako Rus po, v podstatě. Nemá volební právo, nemá právo mít se v pas, ano. nemá právo podnikat, eh, nemá právo vlastnit nemovitosti. No, jsou to, jsou to pod lidi, Ano. ano. A to je demokratický stát? Právní stát? No ano, de demokratický Evropské Unie. unie. A přitom se tam, co se tam dělají? Dělají se tam pochody dílu SS ano. se všemi e, distinkcemi a insigniemi. Ano. No tohle, kdyby udělali někde jinde v Evropě, tak se zbláznějí, ale tam, že se to děje, po to, to nikomu nevadí. No ono... Tady se to pomalinku děje taky, ale dělá se to zatím skrytě, nedělá se to veřejně. Protože k čemu myslíš, že povede to bratřičkování s poseltem a s těma letěma lidma. To je v podstatě to tež. Ivane, představ si, to je další ještě, téma. Ještě, ještě bych, bychom tu Ukrajinu by, bysme uzavřeli. Jo, jo uzavírej. Samozřejmě, Velkou roli, právě, jak si říkal, to svazový, ten svaz, který se vytváří vlastně těma smlouvama Bělorusko-Rusko. -Rusko, je to jednak připravený pro ty další bývalé sovětské republiky, aby se mohli vrátit zpátky. V formě konfederace? Do té konfederace. Ano. Je to v podstatě vytvořený způsob, jak se oni můžou vrátit zpátky do, do náruče ruského impéria. A protože samozřejmě jsou i tlaky proti a ty tlaky jsou nevybíravé a používají i vojenské prostředky, tak jsou dneska na území Běloruska i ruská vojska. A tím, že... Legálně. No samozřejmě legálně, na základě... Pozvání. Nejenom pozvání, oni už mají... Oni měli už s tím smlouvu o vojenské pomoci, ano. A teď už je to v podstatě... Ty dva generální štáby v podstatě už víceméně splývají mají jednotný velení a jsou tam soustředěná vojska právě na to, že pokud by fašistická kievská banda zautočila na Lugánska do tak už dneska otevřeně, jak bylo Rusko, tak Rusko říká, že prostě nenechá vraždit ruskojazyčné obyvatelstvo, nenechá vraždit občany Ruské federace, protože dvě třetiny v podstatě obyvatel Luganská a Donicka, jsou dneska už rusové. Mají pasy ruské, Mají ano, Ruský ano, pasy. Ano, ano. Takže pokud budou porušeny minské dohody, tak prostě Rusko zasáhne silou. A říkají to otevřeně, říká, říkají to veřejně a v podstatě v důsledku toho vysocí představitelé americké vlády a moci, se Jezdí do Moskvy pomalu, jak, jak do práce. Hmm, hmm, Teď dokonce ředitel CIA ano, strávil dva dny v Moskvě. Proboha, ředitel Central Intelligence Agency, výzvědné služby, člověk, který by měl sedět na svém území a řídit, tak jede do státu, ho prohlásil za svého nepřítele. Hmm. To je prostě. Absurdní, absurdní, ano, je jo? to absurdní, ano, ano, ano. Ale proč? Protože tady nám hrozí, obrovským způsobem nám hrozí prostě válka, válka v Evropě. Ta Ukrajina už je dneska takovým stavu, že prostě je těžko ovladatelná i pro tu Ameriku. Jedna v, v Moskvě a z Moskvy volal telefonem Zelenskýmu, to, to, je, po, po, to, je, to je normálně podchycený, volal Zelenskýmu a, dával mu pokyny, co mají a nemají dělat, aby, aby to prostě aby, aby to při, přidusili, to, to šílenství, které tam dělá. No, rozpoutávají další šílenství na tom a ano. ano, ano, A v rámci toho, aby, aby to prostě těmhle těm gaunerům kijevským došlo, tak provedli cvičení rusové s Bělorusama, kdy cvičila první úderná tanková armáda, Abych to vysvětlil. Tohle je armáda, která je připravená pro e, hluboký, ježiš, jak se tomu říká, vpád, invazi. No, vpád no, v podstatě, e, když se dělá útočná operace, tak průnik. Průnik. A do toho průniku jáno, se zasazují ty rychlé úderné jednotky. To jsou ty tankové pilnosti, to jsou ty klíny. Který, ty klíny, který jáno, dělal jáno. Guderian. Jáno. Jo? Tak tady ta tanková úderná armáda. Má tanky T80S, což jsou speciálně upravené tanky, takže oni na jednu nádrž dojedou 450 km, což vzhledem k tomu, že jsme na pásových podvozcích, je unikát. Protože, co já vím, tak co, co byly tankové podvozky, když já jsem ještě chodil v uniformě, tak po 300 km se museli v podstatě tankovat. měnit. Jo, pásy. Pásy, protože. To je čep vedle čepu je, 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 a ty, je, je, a ty, ty čepy se vyvyklají. Se, se vyvyklají a ono se to uh -huh. natáhne a pak se ten pás spadne. Uh -huh. <kly> Takže oni mají na 450 km a oni nacvičovali dojezd na maximum na těch 450 km zrychlené do tankování a dalších 450 km udělali 900 km a vyšlo to na jeden tank, že tank tankoval 5 minut. Uh -huh. Podrobnosti neznám. Hmm, to, to, to je jediný. Ne, ale... Tohle to jsou šílené čísla. Hmm, no, právě. A ty tanky jezdí rychlostí 80 km hodině. 80. 80 km hodině. Dobře, to je maximální rychlost hmm, toho tanku. Když jede armáda, tak veze za sebou střelivo, veze palivo, jasný, jídlo. To je menší jo, rychlost. to je to, ta, ta maximálka ta je, to, to je prostě tanková maximálka hmm, hmm, hmm. Ale co to znamená? Tohle, když se dá do pohybu, tak do týdne jsou... Ukrajina není. No, jsou ve Do týdne A to nemluvím o tom, že nálada obyvatelstva na Ukrajině neodpovídá tomu ječení a řinčení, co je v médiích. Takže se nepředpokládá, že by ukrajinská armáda kládla nějaký výrazný odpor. Kdo bude klást odpor, jsou... Ty bataliony Azov. Azov a tyhle ty, ano. protože toto to jsou fašovní, to, to, to jsou vrazi ty že jim jde vokeják. Mm -hmm. S těma mm -hmm. se nikdo mazat nebude. Ale normální ukrajinská armáda, ta prostě. jako afgánská. Ano, ano. ta prostě ta, ta, ta za, za radostí přejde na druhou stranu. Ano. Jinak nedávno zemřelý <coughs> generál a ministr obrany Donald Trumpsfeld prohlásil, když si, potom, myslím, před dvěma lety, že v případě, kdyby Rusko chtělo, takže přes o, veškerou snahu spojenců dobíde Ukrajinu do deseti dnů. No a toto to jsou v podstatě jenom dané termíny na to, že prostě ta technika kdo. má nějaký omezení. No. Prostě tam se musí dojet, ty lidi se musí vyspat, musí se najíst. Nikdo, to, to... nikdo to nechce. Ale na druhou stranu, Ivane, co říkáš tomu, že jsem si dočetl, že nějaký ukrajinský generál tvrdí, že už toho z Putina bylo dost, co se týče otázky Krymu, že Krym je ukrajinský a vždycky byl, a že když se nepřipojí k Ukrajině dobrovolně, že ho teda dobudou vojensky, mají vůbec šanci Ukrajinci dobít Krym? Jak dlouho to trvalo Wehrmachtu? A tam byl jinak vyzbrojený. Ten byl jinak vyzbrojený a nezapomeň, že v té době, kdy oni dobývali, Němci, když dobývali Krym, tak ruská armáda v podstatě ne, neexistovala. Oni, oni, stavili armádu znova na pochodu. Za, za ústupu, ano protože to, to, co bylo... To je, to, to, to je ten na, na několika dne, hodinový ne, rozhovor. Jo? Prostě, ale to, to, co bylo postavené jako armáda, tak bylo prodané, tak, tak jako Gorbačov prodal celý Rusko. Jo? No, to je no. prostě ty zrady v ruských dějinách. Proto byly ty česky a proto byli popravy generálů, včetně Tuchačevského a, no. toho Prokopenka. Tak. Takže oni mají v tomhle tu... Oh. Spíš teď, je, jestli mají vůbec šanci. Hele, dobít Ukrajinci, dobít Krim. Díky mediální masáži, která tady je, a nejenom na Ukrajině, ale v celé Evropě, u nás, tak všichni žijeme v nějaké bublině. A ono to jde žít v té bublině do té doby, než ta bublina narazí na skálu. A tahle ta bublina těch bohužel Ukrajinců ta bude bolet. To bude hodně bolet. Prosím tě, ukrajinská armáda, přestože je do ní narváno spousta peněz, tak spousta peněz byla rozkradena. Ukrajinská armáda, přestože je cvičená američanama a já nevím, co všechno, nemá morálku. Oni nemají morálku, když to rusové morálku mají. Rusové brání svoji vlast. Ta je ten rozdíl, ano. A už za Napoleona se psalo, do Rusa musíš Třikrát střelit, dvakrát píchnout a pak teprve padne. Hmm, hmm, hmm. A Nerad to říkám, ale já už dneska třeba jsem schopen po nějakých dvou, třech minutách hovoru poznat, jestli proti mě je Ukrajinec nebo Rus. I tady v českých podmínkách. Jo, podle přízvuku nebo já to nepoznám. Ne, podle chování. Jo. Podle té hrdosti, hmm, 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 podle hmm. toho, té osobní, prostě on si, ten Rus si váží sám sebe, váží si své vlasti a ta úcta k sobě, k životu, k té zemi, ta z něho prostě září. A to jsou lidi, kteří prostě pro tyhle ty hodnoty jsou schopní bez rozmýšlení položit život. Ten Ukrajinec, to, je, to jsou vohnutý záda. Sluha je sluha. Ano, sluha. Je to tak. Je to tak. E, Ivane, poslední, máme na to čtyři minuty. E, ono to vždycky, když si povídáme, utíká rychle. E, mě tady psali někteří naši posluchači z oblasti Českého pohraničí, Němci tomu říkali Sudety, mm -hmm. Sudeten Deutsch, tak, že tam už jezdějí pravnuci a pravnučky těch původních Němců, co tam žili a co byli odsunutí. A dokonce mi ta jedna paní, stará paní, 78 let, a přijeli tam ty Němci, říkali, toto byl náš barák a zase bude. Nemáš obavu, že tato vláda zrádců národa, kteří teď vyhráli globalisti, že se opravdu budou snažit zrušit Benešový dekrety a rozprodat ty, ty pohraniční části, které zabrali Němci v 38. roce po Měchovu, zase ním? To nejsou, Já z toho to, mám hrůzu totiž. To nejsou jenom tyhle ty oblasti. To, ta snaha těch lidí se vrátit ta je neustále. Ta, ta byla i za minulýho režimu. Já si pamatuju jako kluk, Protože můj děda bydlel v domě, který to bylo v Děčině, kde kdysi bydleli Němci, kteří byli vysídlení. A já si pamatuju, že tam prostě přijelo auto s německým číslem a vokukovali. Mm, mm, mm. A děda se tenkrát strašně rozčiloval. Jo, že, že prostě hajzlové místo, aby byli rádi, že si zachovali holí životy, že jsme se k tím nechovali tak, jako oni k nám, ano, ano, ano. tak se nám oplácí tohleto mincí. Tak ano, tyhle lety snahy z jejich strany jsou a budou vždycky. Je otázka, jestli ti, co mají představovat naši zájmy, opravdu budou představovat naše zájmy, nebo ne. Z toho já právě mám obavy. A já mám tyhle ty obavy také. Hmm, hmm. A já vím, že z hlediska analýzy dlouhodobých tendencí a procesů, oni nemají šanci uspět z toho dlouhodobého hlediska. Nicméně z toho krátkého, krátkodobého hlediska... Můžou tady skoupit spoustu věcí, tak jako z teplic jsou dneska muslimice, mm -hmm. tak můžou znova obsazovat, ale nebude to tak masivní. Nicméně my, náš stát, náš národ, pokud chceme přežít, zachovat si kontinuitu staletou, kterou máme, abychom nezapomněli, že jsme potomci husitů, že jsme Češi, což ve středověku znamenalo neohrožený voják, který měl respekt jenom proto, že byl Čech, protože věděli, co v nás je, abychom se zase vrátili zpátky k tomu, co jsme hrdým národem, malým, který si váží sebe, váží si svých sousedů, rád je přijme, když přijdou na návštěvu, a dá jim pořádně potlamě, když začnou se sem cpát. Násilí. Jako Násilí. Vladimír, já koukám, že už hodiny končí. Já bych ještě, když dovolíš. Ano. Miroš Biro. E, po přestávce. Po přestávce. Dobře. Po přestávce. Takže, přátelé, běžte na devět, se zase uslyšíme. Můžete psát na telefonní číslo, známe telefonní číslo. 731-727-756 na Ivana Kratochvíla dotazy voštet na 9 i, i e, telefonovat. Teďka si na přání Ivana dáme jednu ruskou píseň, která se jmenuje Žít. Kvažení přátelé, máme po přestávce a my tady zase... Sedíme ve studiu společně s Ivanem Kratochvílem, to znamená, Ivane, ještě jednou vítej. Děkuju, ještě jednou dobrý A večer všem. Jsi chtěl před přestávkou změnit smutnou zprávu, no. tak prosím. Bohužel, nejsem moderátor, neumím to. Zemřel člověk, který mě provázel mým, řekněme, jinožstvím. Jeho písničky pro mě znamenaly strašně moc, i za mladá byla to výrazná postava československého An. hudebního, nechci říct průmyslu, ale nebe. nebe. A kdyby nebylo Karla Gota, tak tenhle člověk by pravděpodobně stál na jeho místě, takže Karel ho trošičku dost <laughs> zastínil. Ale jednou ho porazil. Jednou ho porazil. Ve Slavíku, to s písničkou Atlantida. Tu já tady nemám, bohužel ale na počest. Já jsem ji včera, jako kdybych měl tušení, já jsem teď měl včera slovenského politika a bývalého ministra a kandidáta na prezidenta Štefana Harabína a tak jsem napustil právě písničku Mira Žbírky. To jsem ještě netušil, jak, to, co se stane. A tak já si myslím, Ivane, že se naši posluchači nebudou zlobit, když mi teďka pustíme jeho nádhernou písničku Balada o polních vtáků. Ptá, Ale ještě než to pustíš, tak to dopovíme, my jsme to neřekli. Mirož Biro umřel. No, ano. Dnes. Dneska. zemřel. Bylo mu 69 let. A jenom takovou malou připomínku. Já jsem se u přestávce díval do, do tisku. Byla tam připomínka, že nezemřel na kov. Takže. Já si myslím, že zemřel na raka. Pravděpodobně. Asi ano. Takže vážení přátelé, na počest Mira Žbírky, kterého jsem taky velice uznával, si pustíme jednu jeho nádhernou písničku. Pak budeme pokračovat.